Ve čtvrtek proběhl druhý trénink s hokejovým centrem z Příbrami. Tentokrát na sportovním plácku na Rynečku, kam přišlo několik desítek dětí. Na jejich trénink se přišla podívat i místostarostka města, která nám o celém projektu prozradila. Jmenuje se Na hřišti to žije a byli jsme domluvení s kluby, že nám půjdou na ta hřišťata, která opravujeme, a nebo i která ještě teprve budeme, a přivedeme tam trenéry a podobně. Trošku nám to zhatil koronavirus, ale teď se nabídlo HDC jako poděkování městu, Hokejové diagnostické centrum, jako poděkování městu za vstřícnou spolupráci, že uspořádají sérii těchto čtyř akcí. Byli jsme překvapení, kolik dětí přišlo, je to opravdu je to život tady, a také bychom si to představovali i nadále, tam už budou potom vstupovat jednotlivý sportovní kluby a chceme to rozvíjet dál. Jste teď naplánovali 4 ty tréninky, ano. A potom to nějak vyhodnotíte a budete třeba v tom pokračovat? No, já si myslím, že tady to vyhodnocení je rovnou na místě. Je to vidět, jak je to prostě kladně a správně. My máme to ošetřené veškerou papírovou dokumentaci a tak dále. A právě budou pokračovat ty kluby. My jsme s nimi domluveni, protože to je v rámci i té spolupráce, které má město se sportovními kluby. Tak jedeme tuhle akci a ještě například to, akci Trenéři do škol. Říkali jsme tomu Sportík Trenéři do škol, kde budeme pokračovat od 15. září. Po přerušení teďko od 15. září budou pokračovat i první třídy, ty děti už budou ve druhé třídě, a pouštíme to i do prvního ročníku, takže příští školní rok budou trenéři ve školách pro první a druhý ročník 1 hodinu týdně tělocviku. Tak je to třetí Na hřišti to žije. Je to čím dál tím lepší, já jsem úplně nadšený, kolik přišlo dětí. Tady je 45 dětí, já to úplně přesně nepočítám. Ale myslím si, že bude to lepší a lepší, a příště se sejdeme na cvičně a tam to bude ještě lepší, a všechny vás pozvu. Přijďte se tam aspoň podívat, nebo vemte děti a přijďte si zacvičit. Na závěr všechny děti, které se zúčastnily tohoto zajímavého tréninku, dostali jako odměnu medaile, ze kterých měli opravdu radost. A na závěr pro vás všechny mají krátký vzkaz. Na úplný závěr dodejme, že další trénink bude ve čtvrtek 28. května od 16 hodin na Březových horách na hřišti na cvičně. Tak přijďte.